Tak, jedeme. No paráda, zatím vodu nevidím. To zatím. No to už tady byla. To já znám, že no, byla. to už byla tady. To bylo- Teď padáme do kolena a tady trošku už je na podlazi. Ne, není. Ne tady, kamaráde. Jo, teď to začíná, vidíš, tady. Vidíš, u toho, tady. Voda? No, vidíš, tady. Ne, to nevidíš. Voda. Ne, to není voda. Už ve vodě. Víš, toto je spodek, ale tady je málo tady je vody, tady jenom na tom, víš, ale to právě frizák, když to frizuje všechno, vidíš, toto máme všechno vyčistěno, a toto je všechno kameň. Toto je, víš, jak máme to tam, popatlané. Tak, no teď 5 metrů, jo, vidíš, teď, jo, a voda jenom na podlaze, jenom trošku na podlaze, vidíš tu vlnu, nevidíš? Jsme na 6 metrech, kamaráde. Tak. A 30 metrů. No, 6,5. No jak bude? Nemá, podívej, jak my občistili to všechno, toto je kameň. No to a čekaj. Podívej, toto ještě bude padat. No já znám. Tak, a tady byl ten problém. Jo. A vidíš, a tady to je napojeno. Toto je napojeno. Protože toto už je menší, a toto je větší. A proto tady má suženo. Tady byl ten kameň. No. No. Že nemá. Tak, teď už nemáme. Ale je dál, toto je kameň teď. No давай dať, či tam je voda, mě zřídí tam. Tady, podívej, jak vyčištěno. Či je nevím, A? je voda tam. No, ale toto oproti tomu, co bylo. No to už bylo plno vody. No, to už bylo, no a vidíš, a toto je ten bordel na spodku. Vidíš? Pobyval. No. Tak, počkaj, a teď tam bude další. Tam nepuskáš. To je tlačí před sebou. A toto červené, toto už je napojeno na tu, jo, to počkaj, toto už jsme v tom ležáku, co jde do stopačky, to už je ten velký. No. Víš, červená. No, to už je ta velká, to už je ten ležák, co je ve stopačce, ten velký. Ale taky už není, to Ne, to už je. A víš, byl plný vody. No, byl, no, vidíš. A je to 8,5 metra a já, vidíš, co před sebou tlačím. Vidíš, kus. Zkus to splachnout, jestli to teď splachne. Jo, zkus. Teď jsem u kolena. Vaňa, oba dva. Já poněl, ale nepušťu tu vodu za mnou. No paráda. Odtěká to dobře. Ale já nevím, jestli to smylo nebo ne. Jo, není tam. Že? Teď přišel ten druhý. A je pryč. Ale hladina, vidíš, nahoře ještě hladina stojí. Teď padá dolů, vidíš tady. Teď hladina padá. Ale toto je všechno kameň. Vidíš teď? Toto je leží. Vidíš, jak hladina padá. Vidíš? Jo, ale ne, teď padá sem. Tady padá. Ale to už na spodku leží. No, to je na spodku toto leží. Voda nevyteče, bo tam kamінь. Ne, voda teče, voda tady stojí. Jo, але тут не відтече spodku, бо камінь там є. No jo, ale já teď, co s tím udělám? Vidíš, teď já jsem v kameni. Toto je všechno kameň. No, видиш? Takže teď můj podívej, 8,5 metra a mně se podarilo do toho rohu zajet. No teď nechce, teď protože tlačí před sebou v ten kameň. Tak počkej, zkusím ještě jednou. А як ти камінь потlačиш? No zase to musel profrizovat. Ne, teď 9,2, ale maximálně byl dostal do 10 metrů. Vidíš, toto je napojeno. A to je to koleno, které už tam dává doleva. Ale oproti tomu, co bylo, kamaráde, tak to jo. Ale nemáme to ještě vyhráno. Vidíš, toto je všechno bordel, který tam ještě je. Vidíš, toto je bordel, Я знаю. který leží na spodku. A já přesně... На spodku там samozřejmě як No a já jeho teď tlačím. Ти його, але вода не може потlačit. No, já jeho kamerou tlačím. Vidíš, jak se hýbe. Tak, zkus mě to ještě splachnout. Oba dva. No zkus, ale stejně potom projdeme ještě frezou.
Які можуть поживати ці туалети. Jo, to можуть, jo. Вже, блядь, То проти тому, що було, тут буде відтікати, а що, блядь, там буде, може, той камінь. А, блядь, розумієш, аби ті... почекай, мать, це трошки клесне. Скільки треба води, Видиш, подивай, бомба. якими тишками Ага. потиснути той камінь, розсипатися. Ну, Але то všechno je камінь. Takže my musím na teď stejné těch 8 až 12 metrů projet znovu. Aby toto trošku a víc používat vody po každých, já nevím. Já právě chci, aby to odbočilo do boku, víš? Jo, mám, jsem tam. Počkej, jo, to už jsme v té velké růře. Vidíš? No. A ona taky si... Але воно там має так, якби... Počkej, já nemůžu teď... Вони мають припоєння ще. No to jo. То йде так, Jo, ще jo, напоєно jo, jo, мені. Вона jo, має jo. ще до неї напоєно щось. Podívej, jak jsme vyčistili, to je mazec. No, kuna tady se zasekne a konec nechce. Tak zkusím ještě jednou. Та не йде туди. Já byl projel až do 10 metrů. A teď nechce. Teď na něco narazí. Камінь там пісок. Вань, zkus ještě splachnout. A já v ten okamžik, jak tam bude voda, já to zkusím potlačit. Я думав, ось такого діту на форум подав. Може він нагадів? Ne. Напоїв на когось, плакав, там заклав. Víš, tady ten kámeň a já do něj naražím a nemůžu to přejít. Tady někde se prostě kamera ucpe a konec. Na něco narazí a nemůžu. Prostě nemůžu. Tak já to zkusil ještě jednou, no a co? Ale podívej, proti tomu, co bylo, máme hodně vyhrano. Záchody teď budou fungovat 100%. Ну, та я бачу, тільки вода спадає, розумієш? Ага. По тому я бачу. Takže je to teď problém na těch 9 metrech. Йо. Але ти будеш там пхати, то так може воно ще потлаче з того. Jo. От 7 метрів там вище ходить, то воно Jo. Tady je prostě zasekne. Ale podívej, to předtím mě mohli dostat za 7 metrů, že jo? Ти перед тим я не видів кілометру. No, já i trubku neviděl, že tam je. Teď je paráda. Там є це проблеск. No, paráda, máma vyhrano. Jako ne 100%, ale máme. Vaň, daj papír. А ти мені ж, якщо то світло можна проблеск. No, trubka. No. Dobrý, tak já to vypínám a jdeme frizovat dál.